A tam jsme měli ty dudy. Evička Farná, ta tě provází, jestli teď to miluješ, tak to je jasný, že jo. Roman Vícha, bubeník, toxik, samozřejmě Evu tajně miloval. A teď, takže s ní, teď s ní hraje. Ne, tak on je to manžel Kláry Vitiskový, že? Maruška Dotrová, Karel, no. Kaja Gold. No, bych to považoval za zbytečný úplně. Něco jsem. Dis, já jsem diplomovaný specialista, to ale na bas kytaru.